Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, kde si představíme poslední tři písmena z české abecedy, která ještě neznáme. Tak se do toho pojďme pustit. Podíváme se na stránku z materiálu Poznáváme abecedu a tentokrát to uděláme společně a uděláme to trošku netradičně, protože začneme tím obrázkem vpravo já si vyberu pastelku a budu vybarvovat políčka, která jsou označená. Jak se to jmenuje? Tenhle geometrický tvar. To jsme ještě, myslím, neměli. No, je to nějaký kosodelník. Někdo mi to napovídá, děkuju. Takže vybarvený kosodelník a já ta políčka už vybarvuji. Tady ještě ale tohle bych asi neobjevoval. To je O, ale pozor, ono to má tady ještě ocásek takový. Takže ne, žádné O, je to... Výborně, opět od vás nápověda, zopakuji po vás, KV. Takže takto vypadá písmeno KV. No a vrátíme se doleva. Druhá pastelka, prázdný kosodelník, takže políčka s prázdným kosodelníkem vybarvuji a očekávám, že se mi zde objeví, ano, samozřejmě, obličej nějakého chlapce. No a když máme vpravo kvé, tak dáme chlapci jméno na kvé a bude to kvído. Tak máme kvé a kvído. Kvído. Jakže se jmenuje to první písmenko, které jsme objevili? Kv. A pokud byste Kv chtěli sestavit, tak si vezmete stavebnici Roto Abeceda, vyberete si tyto dílky a takto sestavíte písmeno Kv. Nebo to zvládnete i s jinou stavebnicí. Tak. Je první písmenko. Druhé písmenko. Zase začneme zprava. No, ale tohle kruh není. Je nějaký šišatej. Jo, že se tomu říká ovál. Mhm, takže políčka s vyplněným, vybarveným oválem. No, tak jdeme na to. Hele, to vypadá na to písmeno co tam jsou skřížené ty dvě čárky. No a vy už taky někdo víte, jak se to jmenuje? Jo, výborně, X. Takže toto je písmeno X. A nyní druhá pastelka, políčka s nevybarveným oválem. No, X. Hele, to mi připomíná ten hudební nástroj. Tam jsou takové, takové kameny na takové dřevěné podložce, na které, když se tadyhle palička, no, tak hluče nebo jemně dotýká, tak to hraje. Jak se to jmenuje? Výborně xylofon. Takže xylofon x. Tak máme objevené druhé písmeno. Přečtěte mi ho. X a opět, když ho budete chtět sestavit, no tentokrát jednoduchý výběr dílů. Skřížíte, smontujete, máte X. Tak. A zbývá nám tady třetí písmeno. A to byste asi dokázali přečíst. V, akorát, že je dvojité. Tak pojďme se podívat, jestli nám vpravo si vyberu takhle třeba. Ježíši Maria, co je za tohle to? No, to snad asi, to je lichoběžník, hele. No, tak dobře. To si tady teda vymýšlej. Vyplněný, no tak. To. Vybarvíme a jestli se nám tady objeví, tak hele, ještě tady, to dvojité V. Jo, ještě tady je takový kousíček. Tady, tady a tady. Hele, objevilo se mi dvojité V. Jo, říkáme tomu dvojité V, ale budeme, tomu, budeme to číst jenom jako V. No a tady je nějaký pán v klobouku tak já ho teda vybarvím, no, lichoběžník, nevybarvený, prázdný. No a tady takhle ten klobouk, no a tomu pánovi dáme jméno, které začíná dvojitým V a já teda si vzpomínám jenom na jméno Valdemar. Tak, Valdemar ještě tady musíme trošku. Tak, tak a ještě očička. Tak snad se mi to povede. Šup. Výborně, tady ještě. Opatrně a opatrně. Tak a máme Valdemara a Valdemar, jeho jméno začíná na dvojité V. Tak. Takže dvojté V. No a vy byste možná si chtěli sestavit i toto písmeno, takže tento výběr dílků. A takhle sestavené vypadá dvojté V. No, takže představení těchto písmen skončilo a my si můžeme konečně přečíst, jak je tato stránka nadepsaná. Takže tato stránka je označená Q2TVX1.